Za celý tým skupiny Za naši kulturu a bezpečnou zem, že jsme se tady všichni sešli a v podstatě všechno bylo řečeno. Takže děkuji a předám slovo paní Lískové. Já už jenom velice krátce jsem chtěla teda dodat, že vláda již dávno s ohledem na nebezpečí a zkušenosti z jiných států mohla uzavřít naše státní hranice, ale bohužel to záměrně nedělá. Protože hájí výhradně zájmy Spojených států, hájí destrukční zájmy a vědomě nás staví bezpečnostnímu riziku. Neochraňuje ani náš stát, ani náš majetek, ani nás občany. Proto se já osobně plně připojuji k Marku Obrtelovi, k československým vojákům v záloze a k platformě Domobrany, protože toto jako jediné vidím jako smysluplné. Děkuji. Ten svět přichází k nám a já se ptám, máte radost z toho? Máte z toho radost? Protože tu Paříž můžeme mít tady. Chcete Paříž v Praze? Chcete Paříž v Praze? Tak proto ale musíme něco dělat, protože ty, který nám sem sunou, ty běženečkové, který hledají záchranu, ty ubozí běženečkové, kterým hrozí, já nevím co, nedostatek finančních prostředků, sociální dávky, pohodlný život, ty přichází, ale chtějí se bavit a oni se budou bavit. Chcete to? Chcete jejich zábavu? Protože to není nic. To není nic, co je jako nějaká teorie. To se může stát naprosto běžně, to budete mít na ulicích, to budete mít v parcích, to bude po venku, po krajině. Chcete to? Chcete takovýhle svět? Tak já vám řeknu jedinou věc. Pan Bartoš už o tom promluvil. Pan podplukovník Obrtel se o tom zmínil. Přátelé, zakládejte domobranecké oddíly, protože jestliže se režim není schopen o nás postarat naplno, tak si musíme pomáhat sami. Zakládejte prosím domobranecké oddíly, anebo budete mít Paříž v Praze. To jsou dvě varianty. Rozhodněte se, pro kterou. Rozhodněte se. Děkuji kolegovi Krečovi a nyní prosím pana Pavla Matějnýho z Národní obrody, aby se ujal slova. Takže, dobrý den, jmenuji se Pavel Matějný, jsem člen spolku Národní obroda. Je nás tady tolik, spousta lidí chce mluvit, všichni chceme jít určitě o krok dále, takže budu mluvit stručně a jasně. Zhrnu to do čtyřech bodů. Bod číslo jedna. Je třeba jednoty. Je třeba jednoty všech, kteří chtějí něco změnit, kteří chtějí něco udělat. Je to jedno, ve které jsme straně, ve které jsme hnutí. Já řekl Prokop Holý, musíme být jednotní. Za druhé, nesmíme naletět těm, kteří doteďka nedělali nic, najednou se všichni vyrojili jako houby po dešti. Všichni ti, co tady vládli od roku 89 a přivedli naši zemi tam, kde dneska je. Víte kam? Nesmíme jim naletět. Bod číslo dvě, není co řešit. Bod číslo tři, možná to je nejdůležitější. Musíme konečně jednou provždy ocelovou pěstí rozdrtit všechny ty studičkaze, multikulturalisty, levičáky, kteří stojí v cestě českého národa. Taky k tomu není co dodat. A bod číslo čtyři. Dneska jsme nějakých let po roku 1989, ale chtěl bych vzkázat všem, kteří tady do dneska vládli a přivedli naši zemi tam, kde je. My jsme nezapomněli a vlastní zráci budou viset! Budou viset! Jsem
asi vrací, musí viset. Děkuji! Prosím vás, ještě se posuňte, protože za námi jsou ohromné davy a nic neslyší, tak jestli tam máte místo, tak běžte trošku dozadu, abychom se tady mohli nějak pak sformovat do toho pochodu. Ale nebojte, už to nebude dlouho trvat, protože v podstatě předposlední řečník a vydáme se, ale na druhou stranu nemůžeme jít teď hned, protože jsme avizovali, že ten pochod vyjde v 17, tak aby nás pak nějací lidé nemuseli honit, dohánět, takže pokusíme se to dodržet. Plus minus. Nyní bude mluvit místopředseda Národní demokracie Luke Wilson, který vzpomene na ty studenty, kteří zaplatili to nejcennější, svůj život. Prosím, pane kolego. Já děkuji panu kolegu Skácelovi. Jmenuji se Luke Wilson a jsem novým místopředsedou Národní demokracie. Můj krátký projev bude závěrečným projevem letošního 4. tábora lidu. Zatímco naši političtí protivníci v ulicích Prahy oslavují podezřelé podvečerní události 17. listopadu 1989 a výsledky polistopadových 26 let, které jsou naprosto žalostné, my, národní demokraté, si chceme připomenout původní význam 17. listopadu, tedy 17. listopad 1939. Václav Sedláček a Jan Opletal postřelení při demonstraci 28. října 1939 již nebyli mezi živými, když v tento den nacistická mašinérie popravila 9 mladých mužů, představitelů národního odporu proti okupační moci. Cítíte tu symboliku? V ruzínských kasárnách zlikvidovala Josefa Adamce, Jana Černého, Marka Freivita, Jaroslava Klímu, Bedřicha Koulu, Josefa Matouška, Frantu Skorkovského, Václava Šafránka a Jana Wienerta. 6 z těchto 9 mužů politicky pracovalo pro národní demokracii nebo pro národní sjednocení, které národní demokracie spolu s dalšími stranami v roce 1934 vytvořila. V společnosti dnes vládnou zdánlivě jiná témata než před 76 lety. Přesto však mají společné jmenovatele. Jsou jimi boj za svobodu lidských bytostí, za jejich právo si uspořádat věci soukromé i veřejné vlastním způsobem a nenechat o svém osudu rozhodovat jiné. Národ, který nezajímá jeho vlastní historie, má a bude mít problém. Bude náchylný k tomu opakovat svoje chyby. Proto bychom neměli na snažení a smrt těchto vlastenců nikdy zapomenout. Jejich pohnutý osud je tou skutečnou symbolikou dnešního dne a naším společným kompasem v rozbouřených vodách současné Evropy. Společně s ostatními si dnešní den připomínáme také jako symbolicky důležitý den, ve kterém naši občané opakovaně a hlasitě projevují svoji nespokojenost s neustále se zhoršujícími společenskými poměry a vyjadřují svou touhu žít ve svobodnějším a svrchovaném státě. Naděje většiny těch, kteří v listopadu 1989 vycházeli do ulic, se nenaplnily. Je nyní na všech probuzených, aby svým vlastním příkladem tuto naději v ostatních znovu zažehli a přiměli je k aktivnější účasti na správě veřejných věcí. Bez této účasti se jen těžko zbavíme roli přitakávačů, snaživě plnících cizí politickou a ekonomickou vůli. Brzy po skončení tohoto projevu všichni společně vyrazíme na pochod úřadu vlády vyjádřit nesouhlas s vlastizrádnou a protinárodní politikou vládnoucí garnitury ČSSD, ANO, KDU, ČSSD. Našemu společnému konání, směřujícímu k vystoupení z tyranské Evropské unie a obnově státní suverenity, přejeme zdar! Společně za hlasem předků, společně za svrchovaný český stát! Vážení přátelé, jako poslední řečník
být předseda Národní sociální strany. Jsem rád, že se pomalu, ale jistě združují všechny národně orientované strany, aby jsme těm kosmopolitům dali zabrat. Prosím pana inženýra Janka, aby se ujal slova. Ano, děkuji. Mluvil jsem na Můstku, vy, co jste tam byli, tak mě už znáte. Bouřil jsem proti Evropské unii, bouřil jsem proti naší vládě, ale to, co jsem tam neřekl, řeknu teď vám. Protože těch faulů z Evropské unie je už dost a už jich máme plný zuby. Podíval jsem se na charakter Evropské unie a hlavně tedy charakter Bruselu. Je to tedy centralizovaný spolek nebo svazek, je jedno, jak to nazveme, je direktivně řízený a uplatňuje diktaturu svých úřadů a úředníků. A já dodávám a nadnárodních monopolů. A jestli chcete vědět, jaký je cyklopedický charakter tento spolek má, je to fašismus. Pryč s Evropskou unii! Postavme nový Vyšegrád od Pátku až po Jadran jako protiváhu a alternativu té zdegenerované, neschopné, propláklé a skorumpované bruselské pakáži. Já vás zdravím a rozhle. Ještě dám, prosím vás, slovo jednomu účastníkovi, který se přihlásil. Prosím, pane kolego, 2 minuty, než všechno zakončíme. A to prosím. Viděl nic, že už teď? Děkuji. Jsem Kuriozem Herl ze 4. odboje a správní poradící občanů. Už 4 roky za vás bojujeme podle ústavy, protože ústava není ze strany politických stran a všech našich státních úředníků a všech lidí, kteří jsou u vlády a moci dodržovat. Proto vám chceme říct, my je musíme porazit legální a právoplatnou cestou. A to je tato. Za prvé, musíme převzít moc a vládu a první předělat ústavu, protože v ústavě musí být prvním článkem. Vše, co je v zemi, na zemi a nad zemí, v prostoru našich hranic, patří občanům České republiky. Výlučně. Ano. Ale právě, či je tato vlast naše? Ale to není všechno. Až budou vědět, že ta vlast patří nám, tak musíme taky uznat formy vlastnictví. Můžou ostat tak, jako jsou teď, ale budou pod nájmu občanů České republiky. To znamená, že každý jejich potom přesun vlastnictví nebo prodej může se uskutečnit, ale jenom občanovi České republiky. Naší vlast nesmí vlastnit nikdo jiný než občan České republiky. Předávání vlastnictví budou přestát, bude určen orgán, který bude zjišťovat a v něj budou záznamy, jak kdo získá které vlastnictví, za kolik a zamezí se spekulacím a odprodej naší země cizím národům a hlavně církvi. To je cizí stát, Vatikán. V restitucích nás připravili o majetek národů. Nebudu to prodlužovat, mám pro vás výsvěcí, protože tam musí být ještě povinnost pracovat. Když je povinnost pracovat, musí tam být taky to, že vláda zajistí práci musí pro všechny. Musí tam být povinnost volit, protože když někdo tady chce splnit bydlet, tak musí plnit svá práva, ale i povinnosti. Nejenom, že bude chtít, musí se zúčastnit voleb, ještě co chce řešit. Kdo se nedostaví, bude krácen na svých právech. A takových věcí máme pro vás připraveno víc. Děláme na tom 5 let a už máme připraveno i obecné závazné referendum, které bude právem veta proti všem zločinným zákonům a předpisům, kterými se drží u moci kapitalisti.
protože dochází k výměně společensko-ekonomické formace, kapitalismus dohnívá zahnívající a přejde do občanskou společnost. A to je právo a vůle lidu. Děkuji, poprvně mě národní demokracie přidělá, ale mám to pro vás víc, jestli mě pustí na Klárově, řeknu vám další. Hey!
nežerte kebab! Češi, Čechy! Češi, Čechy!